Dobrý den, vážení a milí přátelé, koukáme na Fifinku srdíčkovou, náramnou kočičku, krásnou princezničku, ona ještě dokapává infuzi. A je to kočička, která na to tady rozbombardovala trošičku, dneska prodělala kastraci a měla, protože ona přišla do útulku, chvilinku čekala na to, než byla operována, tak já jsem si říkala, ježkovi zraky, ona má takovou jako prázdnější tlamičku, vypadá, že nemá zoubky a opravdu ty zoubky měla takový jako prapodivný, některé jí tam úplně chyběly, přitom je to krásná kočička, není stará, ona určitě věkově nebude starší kočičkou, je to dospělá kočička, ale normálně mladá, krvičky má ukázkový a jí vyskákaly, protože u kastrace se nerevidují zoubky. Ale co se týkalo tlamičky, tak tam proběhla kontrola a jeden špičáček a jeden zoubek ji úplně sami vyskočili z té tlamičky ven. Takže jakoby šlo to úplně samovolně. Jinak by ta revize se konala až poté a tak dále. A to si někdy vysvětlíme, proč. A přátelé, Fifinka je kočička od pána, o kterém jsme vám už vyprávěli v živém vstupu, že tam vypomáháme s kastracemi, s vakcinacemi, od červeníčkem a další. Vzali jsme si to pod palec. Je to pán, který bydlí v sousední vesnici, i lidé ho znají, kočičky mu tam končí. Samozřejmě on jim dá napapat, takže některé přijdou i sami. A tahle ta prima kráska Fifinka vlastně za pánem přišla, on jí dal zázemíčko a zkrátka, no, budem to muset udělat pořádek. Krásně si to tady rozbombardovala. A úžasná, jo, on ji tam dal karanténu na chviličku, pak ji pustil mezi ostatní. Kočička úplně úžasná, krásná a přátelé, kdyby měl od tuhle mazlivou, krásnou, opravdu krásnou Fifinku zájem, tak se hlaste, protože ona je prima kočička, prima princeznička a nový domov by si velice zasloužila a pán tam má víc kočiček, takže některé se budeme snažit vlastně některým najít nové domovy, všechno to tam prokastrovat a vyřešit. Takže přátelé, mějte se, Fifča vás zdraví, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.